Krásný den. Budu říkat budoucí nové veřejné mapy. A Blue Dream nám přivezlo historickou tramvaj. Asi jste poznali konstalku s repaintem vozu číslo 99, což je vozidlo v brněnské poliční dráhy, nebo aby bylo přesnější, společnosti brněnské poliční dráhy, které jezdilo v roce 1940 až 1970. A protože vidíte, že tam mám i nápis tramvaj v reálu, tak se na ní pojďme podívat. Protože naše konstalka bude představovat právě tento motorový vůz, který skutečně v Brně jezdí. Má to jeden drobný historický relikt. My jedeme v roce 2010 a tato fotka byla pořízena v roce 2013. Pojďme hned zpátky do hry. A já řeknu, že mapa má velice brzy výjít. Možná zítra, pozítří od dne vydání videa. Možná o něco později, pokud se něco ještě semele. No a asi jste si mohli přečíst nápis na tramvaji. Já ho takhle přiblížím. A nám preč titulek. A jo, jak už si můžete přečíst, pojedeme až na Stranskou skálu, tedy v podstatě po stopách současné linky číslo 10. Tedy současné v roce 2010, protože od té doby byla desítka prodlužována na druhou stranu, dál od Stranské skály, pak nějaké ty drobolinké přesunky. No a my se na to můžeme vrhnout. Já ještě jenom chci říct konkrétní historii tady toho vozu číslo 99. Česká Wikipedia totiž tvrdí, že tento konkrétní vůz vyrobila Královopolská strojírna Brno. V provozu byl v letech 1941 až 70 a jeho původní evidenční číslo bylo 140 až do roku 1950, pak bylo přečíslován. A dokonce si tenhle ten vozíček udělal vylet na 6 let do Prahy, kde byl využit pro filmové účely. No a od roku 2006 je zapůjčen dopravního podniku města Brna. Renovace proběhla v roce 2006, takže řekněme, že máme 4 roky starou tramvaj. No a nečekaně jezdí na historických linkách. A my se pojďme podívat, jak vypadá mapa v určitém bodě vývoje. My tedy jedeme linku M. Tak víte sami, že nám tady autor dal jak šipky, která nám teď mizí na vpravo nahoře, tak nám tady umístil do navigace i rychlostníky. Potkala nás hnedky první červená. Takže já si tyko drze na druhém monitoru popojedu s nápovědním textem. Protože tentokrát jsem s radostí přijal nápovědný lísteček od autora. Protože Michelmarská tramvaj zastavuje pouze na dvou zastávkách. Což znamená první a poslední stanici na naší trase,
což jsou nové sady, a dokonce zastavíme nabíráme cestující na nové sady smyčka. Nikoliv na zastávce nové sady, na kterou se teď řídíme. A pak samozřejmě na Stránské skále. Jinak bychom měli proti nám potkat tramvajku druhou, která představuje historickou šalinu, tentokrát MV63. A ta na historické jízdy jezdí i s noční vozem. A i tu bychom si mohli v tomhletom chronu jsme si s ní mohli zajezdit. No, tak. A tady vidíte, že tady máme zastávku nové sady druhá kolej. Já tady bohužel musím zastavit, protože před námi je rozcestí na klasickou linku 10. Ale mikulářská tramvaj tady jezdí rovně. Což značí, jestli stiskneme klávesu F4 a budeme si to hodit. Tak. Vexla přehozená. No a jak jsme tady mluvili o těch rychlostech, tak tady je důkaz více slibů do obloku za 10, rovně za 15. Já jsem to vzal za 10, protože to bylo docela rozhoupaný, ta výpka. A abych tady dokončil myšlenku, tak vleční vůz, který tato tramvaj z roku pro změnu 1943 s sebou vleče, tak vlečňák jezdil pro ně už od 20. let, tedy 1920 až 29, tedy někdy byl vyroben a dodán a zprovozněn. Tady máme budovu nádraží a autor sám přiznává, že na mapě ještě chybí dost budov a samozřejmě i budova nádraží bude vyměněna za skutečnou. Mikulášské tramvaj a mikulášský vlak dokonce jezdí v Brně, tak vznikly v roce 2007 a od roku 2008 právě jezdí obě dvě po trase Nové sady Stránská skála. Ve vozech jsou samozřejmě Červ, Mikuláš i Anděl. A s dětmi, kteří řeší to, co Mikuláš, Červ a Anděl dělávají. Nešikovně jako zablokovali brzdu. Tak si v nějakém uvolněném místě zase odblokujeme. No a jak jsem mluvil o tom historickém vlaku mikulášském, tak ten jezdí na trase Brno Židlochovice. Tak.
nečekaná zastávka kvůli brzdě. No a pokud bychom si měli vyprávět o další historii mikulášských tramvají, tak v budoucnosti od roku 2015 už na Stráckou skálu jezdí jedna tramvaj a druhá stojí na Komenského náměstí a jezdívá mezi Komenským náměstím a náměstím Svobody. Tady se pokusíme trošku projet. Značená část oblouků, které budeme mít na trase, máme za 30. Masná, kde nás zbrzdil semafor. A já si to dovolím říct další část textu, který tady mám připraveno od autora. A pravděpodobně potěším milovníky trolejbusů. Protože kromě linky 10, která vyjde v první verzi mapy, tak budeme mít tady i trolejbusy linek 31 a 33. Tady máme takovou zajímavou stku, tedy křížení s železniční tratí, respektive s vlečkou, přes kterou můžeme jet 15, což je super. Není to jako v Olomouci, kde se jezdí desítkou. No a tady se sluší říci, když vidíme dálniční přivaděč, tak původně trať vedla právě na místě dálničního přivaděče. Tak se snuplové výpku. Je to. Já jsem totiž si tady zkoušel i zajet si jenom tady do smyčky Geislerova, abych si prozkoušel, že to s konstalkou umím. No a jednou ze zajímavostí, kterou bychom tady mohli říci, že původně tramvaje neodbočovaly sem doleva, ale jezdili rovně, kde se napojili na bývalou místní dráhu, která vedla z Brna na Líšeň.
desítku máme, takže můžeme skvěle pokračovat. Nepříjemná křižovatka, takže by tady nás mohlo někdo vylítnout, ale nevylítl. No a když jsme mluvili o té místní dráze Brno-Líšeň, tak můžeme pokračovat, že samozřejmě typicky bývalé železniční koleje byly vždycky jednosměrné, takže v roce 49 byla trať zdvojkolejněná, ale v roce 64 byl provoz zastaven a posunut do stavu z aktuálních kolejí. Stávka židovských hřbitov. A opětovně tady máme vidět dálniční přivaděč. A někde by tady to jsme si měli vrátit jakoby k místům původní trasy těch kolejí. Ale obávám se, že to asi moc nepoznáme. Ale v podstatě původní trať vedla v místě současného přivaděče. Jsme se samozřejmě mezi tím posunuli na další zastávky. Ale jak jsem říkal, my jedeme až na Stanskou skálu. No, protože máme krásnou rychlodrážní trať před sebou, tak naší konstelku trošku potrápíme. Koleje jsou tady docela rozbité a tady čeká vexlička a tady ještě není rychlostní vjebka. Což znamená, že v našem směru, kdyby se dalo jet i 60 na té rychlostnice, jedeme 15. Tedy v našem případě spíš 11, protože se mi to nepovedlo úplně udržet. Přece jsme tady trošičku do kopečka. A máme tady další napojenou cedulku, že už jsme v městské části Brno, která se jmenuje Slatina.
z toho máme fest. To je opravdu co říct. Máme sníh, ani v roce 2010 nebylo příliš sněhu. No a pokud jsme mluvili o té původní trati do Líšně, tak za malou chvilku její čas ještě uvidíme. Protože tady bude někde vypka doprava. Ale to ještě předbíhám, ještě nejsme úplně. Tam, kde by ta vypka měla být. Protože vypka je až ve smyčce. Ale mezi tím cestující vystoupí. Půjdou se podívat do přírody. Ale jsem na ně úplně zapomněl. Že tady máme výstup. No a my se pojďme podívat na onu bývalou trať do Líšně vedoucí. Zůstala nám tady pod ní ještě vypka. A v roce 2010 si ještě dali najít i zbytky kolí na trati v rámci pozdější rekonstrukce byla vypka odstraněna, ale už se opět uvažuje o tom, že by se trať zpátky do Líšně obnovila a to samozřejmě je dvojkolejně. Když už nic jiného, tak by se znovu napojila trať i do Technického muzea města Brna a tramvaje, které tam jsou vystaveny, by se tak po vlastní ose mohly dostat až do města. No a před námi je právě onen zmiňovaný druhý historický vůz i se svým vlečňákem. Takže s těmito vozy byste mohli jezdit Chrono, které se nazývá Mikulářská tramvaj. A já společně s paní Modrém vám popřeju krásný zbytek dne a snad někdy brzy nashledanou v kompletní mapě Brno linka 10 nebo chcete-li Brno Šaliny a těšme se. Krásný zbytek dne a zase někdy příště na viděnou.